Právě teď máme 20 hodin a máme taky pondělí 10. listopadu, no a to znamená jednu jedinou věc, že v éteru M-rádia se zase jednou můžete těšit na právě začínající pořad Noty. A dneska vám můžu říct, že je to takový zábavný, protože možná víte, že posledních pár dní bylo vskutku náročných pro mě, takže dneska jsem ráda, že si to uděláme pěkný, protože tady mám kapelu The Backroad Deals, mám tady Hajima, Lucku a taky tady v křesle Codyho, tak vám všem přeju krásný večer, vítejte u nás. Ahoj. Čau. Jinak já to představím, nebo já to řeknu rovnou, proč jsem se právě na tuhletu kapelu tak těšila, no právě proto, že my s nima jedeme, naše kapela s nima jede turné. Už jsme si odbyli první koncert v klubu Mělník, co si budem povídat, těch 200 lidí se do toho klubu skoro nevešlo, no ale tak co, jak vy to hodnotíte? No tak museli jsme chodit zadním stagem, že jo, hlavně prostě, protože tam byl takový nával, že to nešlo, ale jako první akce spíš poznávací byla velmi dobrá. Já si to taky teda myslím. Lucko, jak ty to hodnotíš? Jako my jsme potom spolu tancovali tam u baru, že jo? To bylo dobrý do té doby. Bylo to moc příjemný. A já myslím, že bude ještě hůř. Teď ale právě máte slovo vy, abyste představili potenciálním posluchačům a fanouškům svoji kapelu, respektive jaký žánr hrajete, odkud jste a taky představte členy, co tady s náma dneska večer nejsou. Tak Backroad Deals jsou z Matěšky Prahy. Je nás 5, hrajeme alternativní rock'n'roll takovej, všechno možný žánry dohromady, ale tak alternativ rock'n'roll z toho vychází asi relativně nejlíp. Je nás teda 5, jak už jsem řekl, basa, bicí, 2 kytary a zpěv. Se s náma tady je basák Cody, který se schovává v rohu. Basáci zásadně nehovoří, na to už nehovoří, jsme si zvykli. Ty dělají zvykli. Akorát příkusy. Ale příkusy, možná potom, příkusy to naprosto sedí. Příkusy. No, no, no. Tady zpěvačka Lucie, já teda hraju na kytaru a ještě tady chybí druhá kytara, ale rovnocená, aby zase nebrblal, a bubeník Hans. Bubeník Hans, co má nový bicí, to my moc dobře víme, protože to měl na Facebooku. Ale co si teď pustíme, to je vaše písnička Sail Away a vlastně takový jakoby úvod do vaší tvorby. Máte něco, co byste k téhletý pecce řekli posluchačům, jak byste ji představili? Rovnou bych řekl ke všem těmhletěm čtyřem, který počítám, že tady dneska zazní, tak textově jsou od našeho bývalého zpěváka ještě. Tím ho chci pozdravit. Ahoj! A to je vlastně tak jako všechno. Řekněme, že lidi si udělají obrázek sami. Tak přesně, poslouchněte si to. Další nadějná kapela, mimochodem nenechte se zmást, pokud na webu uvidíte název kapely Two Finger Slide. Je to chyba, jsou to The Backroad Deals a jejich skladba s názvem Sail.